Dobrý den, jmenuji se Kamil Slížek, jsem předseda představenstva společnosti Proxima Alpha Trade AS. Zhruba 12 let se pohybuji na kapitálových trzích a od té doby se snažím vyhledávat společnosti s trvalou konkurenční výhodou a dominantním postavením. Dále hledám společnosti, které mají jednoduchý obchodní model, mají kvalitní management, který se chová ve prospěch akcionářů a snažím se tyto společnosti kupovat za atraktivní ceny. To znamená, že se snažím koupit společnost, jejíž cena je řádově níž, než je její reálná hodnota na trhu. A když se mi podaří takovou společnost koupit nebo podíl v té společnosti koupit, tak to poslední, co je, bych chtěl přemýšlet o tom, kdy prodám. Jsem přesvědčen o tom, že není jednoduché na trhu nacházet každý den zajímavé a atraktivní příležitosti k nákupu buď společností nebo jejich akcií, a proto si myslím, že je důležitý velmi dlouhý investiční horizont.